Karel Havlíček Borovský, Král Lávra Byl tě jednou jeden starý dobrý král, ale je to dávno, taky od Čech dál. Troje moře, devatery hory, dělí ten kraj od České komory, kde on panoval. Byl tě král Irský Lávra, povím zkrátka vám, a já o tom králi pěknou píseň znám. Nalej stará, čerstvého dočíše. A vy, kluci, poslouchejte tiše, já i zaspívám. Posud krále Lávru chválí irský lid. Nebyl ani tyran, nebyl taky žid. Nenabíjel cizím svoji kasu. Rekrutýrskou nesužoval chasu. Nedal chudé dřít. Jenom jednu slabost ten král dobrý měl, že je holičetu četuze zanevřel. Dal se holit jenom jednou v roce. Dlouhé vlasy po krku široce nosil jak roj včel. Horší ještě bylo. Vždy na letnice, jak očistil holič královské líce. Čekala ji podivná odplata. Nic na stříbře, ale skrze kata to šibenice. Divili se lidé, mrzela je dost. Na tom dobrém králi tato ukrutnost. Však co král chce? Zdravoť pro poddané. Tak po letech zvykli si Irčané na tu podivnost. Jenom holičové zvyknout nemohli. Na šibenici je špatně pohodlí. Než co dodat, nic jim nezbývalo. Leda trpět. Nepich bylo málo na rebelii. Každý rok, když táhlo již na letnice, sebral se bradýřský cech do radnice. Tam chudáci smutně losmetali. Komu padne holit bradu králi? A šibenice. Padl los. Ach! Padl, letos kukulín, bude holit krále, staré vdovy syn. Jak to stará vdova uslyšela, omdlévala ustrašená celá. Ach, můj kukulín, již posloužil králi, již ho vede kat, ukrutnou odměnu za tu službu brát. Tu se matka skrze zástup tlačí, spěchá, co jí staré síly stlačí. Zaň orodovat. Králi, pane králi, syn můj jedinej, pro Boha tě prosím, slitování měj. Co si počnu, já u Boha vdova, raději sama umřít jsem hotova, jen mi si nadej. Králi, milost pane, máš to lidský cit nevinného hocha katem utratit? Muž můj padnu v službě tvého dvoru a ty chceš mou jedinkou podporu hanebně mi vzít? Jestliže ty, králi, dobré srdce máš, jistě každoročně jednou blázní Pro nic za nic, pro královské vousy, kat člověka bez viny zardousí, ty jsi otec náš? Král se na ty řeči velmi zastyděl, ale ještě více slitování měl. Nezlobil se, vzdychnul jen hluboko. Dobré srdce tisklo slzu v oko, zastavit velel. Všem se kázal vzdálit, jen sám kukulín Volánku krály, králi, bledý jako stín. Král tu sedí, na klíně korunu. Přistup, synku, blíže jsem ke trůnu i pod baldachín. Přísahej, že smlčíš na věčné časy, co jsi na mé hlavě viděl pod vlasy. Pak tobě neublíží v ničem a ty budeš mým dvorním holičem pro všechny časy. Rád přísahal mladík a byl propuštěn zvěstovat matce, jak je spovíšen. Pak holíval obden králi líce a již žádný holič na letnice nebýval věšen. Těšili se lidé, že ten dobrý král jedinou svou chybu vymluvit si dal. Více však než celý národ jirský, počestný cech holičsko-bradýřský si ho liboval. Stojí mladý holič v dvorském obroku, raduje se matka z toho pokroku. Jasné hvězdy na frku se třpití, zlaté porty, vyšívané kvítí, přitva po boku. Nechco platí hvězdy, zlaté třepení, když srdéčko trápí ostré hryzení. Nevyjevit nic po věčné časy, co vidívá králi pod vlasy, vždy při holení. Usiš těbe si tají, tichá je labuť, kdo chce tajnost smlčet, holičem nebuď. Holičovi vědomosti škubou, než je poví. Přenára mě hubou, jazejček je rtuť. Ach, můj milý synu, co tě sužuje? Ve dne nemáš stání, v noci pokoje. Býval zvesel, teď ti líčko vadne. Mladé tělo den ode dne chřadne. Pověz, co ti je? má milá matičko. Ach, pomoc žádná. Můj milý synáčku, moc zví, kdo se ptá. V černém lese bydlí poustevníček. Ten má od všech lidských srdcí klíček. On ti radu dá. Pravil starý v lese. Dobře znám tvůj kříž, synku. Ty jsi holič a tajemství víš. Ty je nesmíš povědět žádnému. Neulehčíš ale srdci svému až to vyslovíš. Blíže u Vyklova, na stoku dvou řek, stojí dutá vrba. Třetí lidský věk. Šeptej do ní v tiché noční době své tajemství a ulevíš sobě. Jiný lék nemám. Hned tu noc se holič z domu vypravil. Zkusit, co mu stařec v lese poradil. A našeptal do vrby hltavě, co král lávra skrývá na své hlavě. Pak se uzdravil. Potom uzdravení prošel krátký čas. Tu strojil král Lávra, hlučný dvorní klas. Z celé země paničky a páni sjeli jsou k tomu hodování na králův rozkaz. A pohodování velikánský sál, hladce voskovaný, čekal již na bál. Ještě k tomu na tu dvorní švandu. Nejslavnější karlovarskou bandu objednal si král. Po Češích je doma vždycky malý sled ale všude jinde naplňují svět. Muzikanty, jezdce, harfenice, ouředníky, sirky ze sušice najdeš všude hned. Táhli hudci k bálu, až pan Červíček samým kvapem ztratil z basy kolíček. A když přišli k vyklovskému brodu, spozoroval tu svou velkou škodu na stoku dvou řek. Tam u duté vrby s basou smutně stál, Půjdu-li ho hledat, promeškáme bál. Uříz z vrby větev na kolíček. Co způsobí, o tom pan Červíček nic se nenadál. Způsobil tam s basou králi čistou věc. Jak na bále pustil o strunách šmitec. ve basa, až všechno přehluší. Král lávra má dlouhé oslí uši. Král je ušatec. Král dal hned červíčka s pasou vyhodit. Bylo však již pozdě Basu oběsit. A tajemství, pro ně šlazebníci, umírali jsou na šibenici. Rozneslo se v lid. Co nyní celý svět věděl od Basy, nebylo nic platno skrývat pod vlasy. Tak král nosil po tom bálu svoje dlouhé uši bez futrálu. Po všechny časy. A po krátké době, když utich povyk, Líbil se před slidu, dobrý panovník. Zdálo se jim, že ty dlouhé uši právě dobře ke koruně sluší. Všechno může zvyk. Tu je konec písně. Zdráv buď lávra král. Kukulín ho vždycky holil a stříhal. Hneb to nikdy na jevo nevyšlo. Jak tajemství, až do basy přišlo a z basy nabál. Není každá vrba jako vyklovská. Ani každá basa jak červíčkovská. A když tě, co na jazyku svrbí, našeptej to jen do staré vrby, ceruško drahá.